Můžeš, takhle jen to držíš. Nikdy budeš natáčet. Natáčíme. Máme brzkaný žlč. Jsme nejlepší, hodně zdraví. Dívej. Tě. Wow. Ať mě Pavlík nezlobí. Pavel už zasahuje do světla. A Karlička a já ti dáme radost. Vina. No to jo. Děkuji. No, tady máš takový malý dárek a to si můžeš teďka podívat, co to je. Doufám, že to bude líbit. Co to je? Podívej. Mám z toho trošku strach, ale kdo se zase bojí, nesmí do lesa, že? To zní lákavě. To je nějaký zóny pijáně. Co to asi může být? Jak se to pozná? Já to ani po těch nápisů nepoznám. Originál věc. Zdá se mi to, nebo tady něco hází. Co ti jenom zdá? Ne, to se mi nezdá. Ne, kde to není?